Tak jest. Co? Co? Nic, já tady se bavím s... No tak buď klidu, nebo dostaneš jednu a chcípneš. Já tady se bavím s týpkem, jo. Jo, tak buď ticho. Já jsem ticho. Jo? Já jsem ticho. Tak klid. Jsem ticho. Nebo dostaneš tak jednu a hned umřeš. Já jsem ticho. Jo? Tak klid. Jest. To jsi ty, brácho. Tak ty už je. Pane, jo.